na kanále Lazy Cat Board Games u dalšího streamu ze série Jen tak pro radost. Doufejme, že technika funguje tak, jak má a vítám vás všechny tady, kteří jste tu živě a samozřejmě i vás, kteří se díváte ze záznamu. dnes si tedy spolu zahrajeme hru 7 citadela, která je jakýmsi následovníkem sedmého kontinentu od vydavatelství Sirius Palp. Já jsem Sedmý kontinent, kdy si hrál. Měl jsem z toho smíšené pocity a moje žena tu hru vyloženě nesnášela. V rámci sedmé Citadely už mám za sebou první kletbu, tohle bude začátek druhé kletby, která je v té základní hře, a zatím jsem z toho poměrně nadšený. když samozřejmě nějaké mouchy to má v chatu tady zdravím Martina Vondru, kubudnovotného Honzu Tilčera a Martin Vondra píše zrovna, je mi zle jak psovi, já se včera strašně vylil, aj, <laughs> jsem záviděl Bartixovi, Ořechovici, ale nemohl jsem, tak jsem to dohnal. No, co na to říct, my abstinenti tenhle ty problémy úplně nemáme. I když v mém případě trochu abstinentí z donucení, ale nevadí. A samozřejmě zdravím i vás všech ostatních, podle všeho by vás tu mělo být 11, takže vítejte. Budu rád, když pozdravíte do četu. Určitě mi napište třeba, jaké plány máte na prodloužený velikonoční víkend. Jestli plánujete nějaké celodenní hraní, nebo jestli máte nějakou akci někde herní, nebo jestli jen tak budete trávit čas s rodinou a odpočívat. Tak a zdravím tady i tak, a to nepřeždu, šihiko, něco takového, omlouvám se, jestli jsem to uh, přečetl špatně. Tak, uh, já tady mám před sebou připraveny všechny karty, protože ta hra se odehrává na kartách, ať už příběhově, tak vlastně i ta mapa je, akční karty tady jsou, uh, plus je tady kniha dialogů. Uh, zároveň jsem na zatrolených hrách objevil, že nějaké texty už jsou přeloženy, takže... To, co tady budu číst z nějakých předpřípravených textů, tak nejsou moje překlady. Akorát jsem si nenapsal jméno toho uživatele, který to na zatrolných hrách zveřejnil. Takže se mu tímto omlouvám a děkuji mu za ten překlad. Tak, co ještě na úvod? Asi nic moc. Kdyby vás cokoliv napadlo, jakékoliv dotazy, nebo třeba pokud jste hru už hráli a No, uvidíte, že jsem někde udělal nějakou chybičku, tak určitě napište. Ono při tom streamování, prostě ta pozornost je slabší. A, A tak, no. no. Mrknem teda, co mám tady na stole. Tak, koukám, že to zlehka přesvícené. Uvidíme, jak si to s tím poradí. Případně zkusím s tím obrazem malinko hnout. Pořád ještě testuju tu novou webkameru, takže... Je to takové, že to musím ještě ladit. Každopádně mám zase předprogramované nějaké pozice, abyste to viděli detalněji. A jak píše Michal Vendl, že se těší na spoilery, samozřejmě, to je důležité říct na úvod, že to, co my si tady ukážeme, tak samozřejmě jsou spoilery úplně všechno. I když ta hra nabízí, řekněme, různé linie, jak ji projít. Tak v rámci těch misí, které tady vlastně jsou, protože ta kletba je vždycky takováhle knížečka, která obsahuje, řekněme, dalo by se to pojmout, že ta kledba je nějaká kampaň, a ona obsahuje vlastně několik těch misí, které se člověk snaží splnit. S tím, že je dovoleno jednou během té mise tu hru uložit, ale já jsem to zatím standardně měl většinou odehrané kolem dvou hodin takže si myslím, že to tady spolu zvládneme na jeden zátah. Zároveň tady, krom toho, že se tady používají nějaké kostky, spíš na číslování a malelinka, ta figurka, kterou uvidíme, jak uvidíte, máme tu počítadlo životů, možná to můžu trošičku přiblížit, takže počítadlo životů, to nám hnedka řekne, kolik si máme nastavit života. Je to celé plastové, dobře tuhé, že se to neposouvá. No, a pak tady máme takovýhle uh, arch, velký, a to je vlastně ta naše citadela. Tak, já jsem tady tu naši komunitu pojmenoval Lazy Gardeners, líní zahradníci. Uh, a máme tady nějaké statistiky, respektive staty, produkci, obranu, vědomosti a vliv. Uh, zároveň je tady pak nějaký strom dovedností, který si budeme moct vylepšovat. Už tam uh, něco málo mám, právě z toho úvodního scénáře. Uh, je tady takhle mapa té země, ale dějově je ta mapa zastaralá. Je tu nějaký prostor pro vedlejší úkoly, je tu ikonografie tady na tom a máme tady i nějaké budovy, které my teďka budeme i využívat, protože se na ně odvoláváme během přípravy a to je to, co my přesně teďka budeme dělat. Tak, takže to je tohle z Jak jsem říkal, mám tady vlastně předvytištěnou tu brožurku, kterou jsem ukazoval. A pak je tady takováhle kniha dialogů, která je poměrně dost tlustá. Tak a zdravím i Martina Grosse ze Slovenska. Co já jsem ještě získal v rámci té úvodní kapitoly, tak tady mám jednu kartičku vědomostí, takže když bychom na mapě viděli tuhle tu rostlinku, tak když budeme dělat jednu z těch akcí, tak k tomu máme bonus. A zároveň mám tady jednu kartu Glimmer of Hope, která nám umožní buď si odblokovat kartu, když si ji zablokujeme, a nebo když jich máme pět, tak to vyměnit za... Uh, no, teď mi vypadlo, jak ta karta jmenuje. Každopádně za kartu, která nám umožňuje odemikat vlastnosti, dovednosti v rámci toho stromu. A vítám tady ještě vás další, co jste dorazili. Ještě připomenu, že dole pod videem najdete affiliate linky, což jsou odkazy, kterými mě můžete podpořit, když budete něco kupovat, ať už na Albe e-shopu, knihách Dobrovský, Mol.cz nebo Tlama Games. Stačí na to kliknout, mít povolené cookies a pak na těch stránkách nakupovat tak, jak vlastně chcete a já z toho mám možnost získat nějaká procenta. Ale to je jen tak obecně, vás to nic nestojí navíc. Ještě co si můžeme ukázat, tak je tady takováhle velká mapa, tak on se to bude lesknout. Je to takovýhle plastový pořadač, kam vlastně si člověk zasouvá ty jednotlivé karty. S tím, že vždycky ty karty ukazují podrobněji tu oblast a může tam člověk proskoumávat to teritorium. Ona se měla otočit až teďka v rámci toho úvodu, já už jsem to otočil předtím, to jsem trošku přeskočila, to nikomu nevadí. Uh, trošku nešikovné je, že samozřejmě to bylo složené v té krabici a má tendenci se to uprostřed trhat. Takže já se to snažím uh, mít takhle pořád otevřené někde. Tak. Uh, bezva. Takže to jsme si řekli uh, nějaké věci okolo. A pokud nemáte nějaké další dotazy, tak se vlastně můžeme pustit do té samotné hry. Jsou tady čtyři dostupné postavy, já mám kaseka. Liší se v tom, že každá ta postava má nějaký svůj osobní úkol, který mám tady v tom balíčku předmětů. Podařilo se mi tady získat sekeru, tenhle ten namlácení obilí. Chytil jsem i tady jednu housenku, kterou prakticky můžeme zbaštit a obnovit si nějaké karty. Mám tady nějakou čutoru, která nám pomůže, pokud budeme zmatení, Mám tady zrcadlo, které nic moc nedělá. Mám tady na odreagování míčky. A mám tady paralyzující bombu. A tady je náš osobní úkol, kdy teda budeme hledat odpovědi. Trošičku nějaké to naše dějové pozadí, tak jsme byli v elitní jednotce, kterou poslali na sebevraženou misi a přežili jsme jenom tři. No a protože to, co jsme viděli a slyšeli, bylo příliš nepokojivé pro tu vládu, tak nás uvrhli do té citadely, kde jsme se měli uh, vlastně starat o takové masožravé rostliny, protože celý ten svět uh, je vlastně o tom, že uh, byla nějaká válka a pak přišli zemní červy, kteří tu krajinu vlastně zlikvidovali, a tudíž ty dvě válčící strany se spolu spojily. A využili takzvané nekrodruidy, kteří vypěstovali rostliny masožravé, kteří byli schopni likvidovat ty červy, jenomže se vymkly poněkud kontrole. Tak takže teď už uh, Drums of Desolation. Tak je tady takováhle záložka. A tenhle ten úvod, který tady je, teda, tak uh, já si dovolím tady přečíst z toho překladu. Takže jsou to bubny zkázy. Při hledání Ambrususe. Po návratu ze zeleninových zahrad, kde jsi pomáhal sklízet světlé dýně, se jdeš do své ubikace převléknout. Právě si přes, přes hlavu přetahuješ čistou tuniku, když se venku ozve ohlušující hluk. Vyběhneš ven, abys zjistil, co se stalo. Část citadely se právě zřítila a vzala s sebou několik cel. Jakmile se usadí prach, prohlédne si spolu s několika členy komunity trosky. Naštěstí nejsou žádné oběti. Uplynulý měsíc, během kterého jsi neměl čas o této události přemýšlet. Tak uplynul měsíc, kdy si neměl čas o této události přemýšlet. Po vydání ranních pokynů se pouštíte do vášnivé diskuze, abyste se rozhodli, na který projekt se zaměřit příště prostě další den jako mnoho jiných v citadele. Náhle táborem otřese silná tlaková vlna, doprovázená tupým dunivým zvuk zvukem, jako by někdo vší silou tloukl do obřího bubnu. Automaticky si vzpomenete na všechny události, které se staly v době zvratu. Téměř před jedním cyklem, což je jeden rok, který zničil vězení, na jehož základě jste se nakonec usadili. V obavách, že se na ně citadela zřítí, se členové společenství začnou rozprchávat. Jen s velkými obtížemi se vám podaří obnovit pořádek. Uplynuly dva týdny a vy usilovně opravujete a spevňujete poškozené budovy pro případ, že by došlo k novým otřesům. Když stojíte na vrcholu nedokončené zdi, všimněte si nějaké aktivity u vchodu do tábora. Slezete po žebříku a připojíte se ke skupině zhruba tuctu zaprášených cizinců. Předstupuje žena s napjatými rysy. Nevěděli jsme, v jakém stavu se citadela nachází. Jsem ráda, že se tu podařilo přežít tolika lidem. Potřebuji mluvit s tím, kdo tu velí. To budu já. Odpovíte a přistoupíte k ní. Jmenuji se Fila. A tohle jsou přeživší z našeho společenství. Řekne a gestem ukáže na zoufalé lidi za sebou. Naše vesnice byla těžce zasažena když se před pár týdny otřásla země, nedaleko starobilého města Kamenná hromada. A Několik našich lidí bylo zabito a naše budovy byly neopravitelně poškozeny. Ambrosus, náš seismolog, navrhl, abychom se vydali do citadely hledat země třas a ukryli se v jejich zdech. Má bystrou mysl. Odhalil první dva otřesy, které byly téměř neznatelná, Neznatelné. A předpověděl třetí, který nás stál tak draho. Udělali jsme si zajíšku do Raptorwoodu, aby sehnal součástky, které potřebuje pro zařízení. Ještě chce postavit. Doufá, že mu to pomůže dozvědět se o otřesech víc. Tak, podívám se jenom, kde jsme. Jo. Dobře, že jsi sem přišla můžete mu poskytnout zemětřas, který potřebuje. Dny ubíhají, ale Ambrusus se stále neobjevuje. Jednoho dne za tebou přijde Filea. Mám o se strach. Už by měl být v citadele. Někdo ho musí najít. Působí tu neuvěřitelné síly. Síly, které si ani nedokážeš představit. Jen on je může zastavit. Paku, přines mi zemětřas, ano? Tvůj táborový pomocník vyjde z kůny s přístrojem, jedním z prvních ne nekrodruických výtvorů, schopným odhalit přítomnost norníků, jsou právě ty červy. Bez něj by bylo příliš riskantní vydávat se do hroutících se zemí, a ty si jeden z mála, kdo ví, jak funguje. Než se vydáte na cestu, zbalíte si váš skromný majetek a vydáte několik instrukcí. Tak. Je tady připomínka, že konkrétní dobrodružství se odkazují na ty jednotlivé karty a zároveň tady máme takovou ikonku nožičky, to znamená, že když těch karet se stejným číslem je víc a je tam právě jedna s tou ikonou, tak ji máme brát prioritně. A naše cíle jsou ten hlavní samozřejmě najít Ambrususe, který je někde blízko Raptorwoodu, Což je jižně nebo jižní část uh, nějakých bažin. Co se týče uh, druhého úkolu, tak uh, to zemětřesení vyděsilo lidi v uh, té citadele. A až budeme číst epilog, tak pokud budeme mít méně jak tři postavené budovy, tak pravděpodobně ta morálka se zhroutí. Já si myslím, že já už tam mám minimálně dvě. Podíváme se... Já tady mám uh, kilotinu postavenou, mám tady ohrady postavené a to je asi... Ne, a mám tady ještě market, takže já už tři mám, takže to jsme v klidu, teda pokud by nám samozřejmě uh, nějaké třeba nespadly těmi otřesy. A ještě druhý sekundární úkol nám říká, že Filea a ty přeživší pomůžou s konstrukčními pracemi, zatímco budete hledat Ambruzuse. Avšak Filea vás informuje o tom, že pokud to bude trvat příliš dlouho, tak pošle svoji vlastní záchranou partu. A tím pádem v táboře budou chybět potřebné ruce navíc. Až budeme číst epilog, tak se máme ujistit, že budeme mít tolik karet cílů, jak jen je to možné. A jdeme na přípravu s tím, že jsme v té citadele. Během přípravy se právě pak spouštějí ty jednotlivé budovy, některé na začátku, některé v průběhu. A už nám říkají, že teda si máme vzít karty 101, 102, 103, 104 a 105, a pokud bychom měli kartu a Task to be done, kterou nemám, tak bychom jich měli méně. Tak ty karty jsou tady dobře řazené, takže většinou to hledání není takový problém. Tak jsou to jenom zelené kartičky cílů, nic, co by prakticky nás tolik v tom v tu chvíli zajímalo. Pro tento scénář je zemětřas na úrovni 3. A tady na začátku je tabulka, kde by si to člověk měl zaškrtávat. Já si to většinou pamatuju, takže máme trojku. Uh, máme vynulovat počítadlo životů a potom v případě jednoho hráče ho nastavit na 45. Tak co je ještě potřeba říct, tak jsou tady tři herní módy. Uh, je tady standardní herní mód, kdy za jeden život si člověk obnovuje dvě karty. Je tady hard mód, kdy za tři životy si člověk obnoví dvě karty. A je tady story mod, na který jsem hrál a na který budeme hrát i dneska. A to je, že za jeden život si obnovíme tři karty. Každý hráč zamíchá svůj balíček akčních karet, ty máme tady. Ty karty tak jsou vlastně dané v základu tou vaší postavou. Potom je tady specializace, kdy já mám arcane a potom je možné právě za ty body dovedností v tom stromu si přidávat karty další do toho balíku. Takže mám tam i nějaké navíc. Máme se podívat na vedlejší úkoly a právě na ty budovy, co tady máme a potom už můžeme začít hrát. Tak co se týče těch budov, tak nám tady Gilotena nám říká, že v rámci přípravy si můžeme zvednout o jedna tu morálku a já tady nemám tu štičku, tu štičku, tu štičku, tak pardon, Tak tu štičku už máme, takže o jedna si tady zvýšíme ten vliv a potom v rámci marketu, tak během přípravy, pokud jste v citadele, což jsme, tak si jeden z hráčů vezme kartu 149, případně můžeme vrátit dvě karty s klíčovým slovem barter, což je třeba to zrcadlo a si 199, takže já si tady vezmu jednu 149, ale já si myslím, že tam jsou nejenom ty bartery, takže uvidíme, jsme se trefili. Jo, máme tady Stack of Grain. Mimochodem, tohle je taky dobré říct, že ty některé karty mají hmotnost, takže tady ten balíček toho obilí nebo té pšenice tak má váhu jedna. My při jednom hráči Uneseme maximální váhu 10, takže to si musíme do jisté míry hlídat. A zároveň náš limit ruky, my jsme si měli teda táhnout ty dvě, ty dvě karty, tak limit ruky jsou 4. Když už mám v ruce ty karty, tak pokud jste hráli sedmý kontinent, tak už tohle princip znáte, ale pokud ne, tak vlastně ty testy dovedností se řeší tak, že vy řeknete, kolik karet táhnete, může být třeba omezené, kolik jich můžete použít a snažíte se sbírat ty celé hvězdičky. Ty karty se dají skládat, nedají se otáčet a musí to navazovat. Takže tady z dvou karet by byla prostě jenom jedna hvězdička. Některé ty akce se pak tady odkazují na ty ikony. Když má člověk tu kartu na ruce, tak pak se dá použít uh, tahle ta vlastnost té modré oblasti. Tak, co tu máme dál? Takže to jsme měli market a máme tu ohrady, takže si můžeme vzít jednu kartu 180, což jsou uh, psy. Tak, jsou tady. Tři karty 180, takže tady jsem měl někde kostku. tady. Takže klasicky 1, 2, 3, 4, 5, 6 a pětka, to znamená, že to bude tahle z ta karta. Tak máme tady tohle z toho psíka, který nám může pomoct při akci obdarování, při kopání a může nás uh, bránit jednou při útoku, ale museli bychom ho odhodit. Takže ten by byl jenom uh, v tom, tom případě na jednu akci. A to je si myslím, že z těch budov vše. Takže to dáme za tím stranou. Tak tohle to dáme stranou. Knihu dialogů budeme potřebovat určitě, ano. A máme si vzít kartu 75 a začít hrát. Ty karty mají vždycky na zadní straně nějaké povídání, občas může být docela důležité, protože tady jsou i různé hlavolamy. No a na druhé straně pak máme mapu. Ta nám vždycky e, říká, jakým směrem se můžeme vydat a případně jsou tady nějaké další dostupné akce. Takže budeme začínat v citadele. Tak já ji dám úplně nahoru, protože víme, že máme jít směrem na jich. Tak e, z tu knížičku už nebudeme potřebovat. Takže náš cíl je jasný. Podívám se ještě do chatu. Zdravím Aleše Hajka. To už jsem možná zdravil, nevím. Martina Grosu jsem zdravil. Františka Vondráka, nevím, jestli jsem zdravil, ale zdravím. Jo tak, je tady Martin Vondra a František Vondrák, aby se to nepletlo. Takže zdravím tě Františku a samozřejmě zdravím i Aleše. Skvěle, jo, dáme tady figurku. A můžeme teda uh, se pustit uh, do toho. Ta jednička nám říká, že tady takhle vlastně je balíček karet průzkumu, takže já je nějakým způsobem zamíchám a zdravím i merendu, Zamíchám, uh, ke každé té šipce se takhle jedna vyloží. Tak, můžete si tam všimnout, že vlastně ta akce má nějakou cenu, ta říká čtyři karty, ale je potřeba, nebo není potřeba, aby měli nějakou hvězdičku. Pokud ale máme ten zemětřas na úrovni 3 a vyšší, tak je ta akce pro nás zadarmo. Takže naší první akcí bude, že tady otočíme tu, tu kartu, protože ta akce s tou citadelou, tak nás vlastně jenom vrátí zpátky a ukončí nám scénář. Tak, tady takhle máme kartičku, já si to vezmu blíž, abych to byl schopen přečíst. Uh, huh tak ten zemětřas náhle zareaguje. A pokud bychom tady měli tu sinking line, zpívající stezku, tak pokud se naše figurka dotýká tohohle z toho, tak bychom si vzali 49, což je Grimmer of Hope. Jinak jsou tady ti norníci, ty červy. Buď se rozhodneme utéct, teda to nám to začíná, Což nás bude stát čtyři karty z balíčku a budeme si muset vzít kartu 01, což není nic hezkého. A nebo musíme bojovat. Uh, určitě bojovat nechci. To znamená, že mě to takhle bude stát. Tady je ta karta. Jedna, dva, tři. Čtyři karty na odhazovací balík to můžu posunout mírně. Tak jo, a ještě přemýšlím zapomněl jsem to, nebo jsem to nezapomněl. Jo, e, my jsme tady měli zablokované karty, ten ty Hope of Reborn. A ty se vrátí. To nám říkala právě ještě ta knížečka, jenom jsem to tam přeskočil. Jo, a ta jednička. Jednička nám říká, že jsme vyčerpaní. Pokud už bychom byli vyčerpaní, stálo by nás to další šest karet. Ale můžeme provést akci, že za čtyři karty si můžeme odpočinout. Což, pokud bychom někde narazili na tu kytku, tak nás to bude stát jenom dvě karty. Takže musíme koukat na mapu, jestli tam náhodou tam nás ta kytka nebude. A když se vrátím tady nahoru, tak máme vyložit kartu 81. Tak co nám říká karta 81? Země před vámi je plocha. Jsou zde lidské kosti, rozházené brnění a pozůstatky bojových strojů. Pravděpodobně se zde udála nějaká bitva. Tak doufám, že tam vidíte ty detaily těch karet na tom přiblížení. Tak a vidíme teda, že tady přijde další jednička. Tady přijde další jednička, tady už vidíme tu zpívající stezku. Máme tu možnost prohledávat na 160, jestli tam třeba nenajdeme něco užitečného, ale stálo by nás to jednu kartu. Pohyb v základu je ta akce na kartě té postavy a říká nám, že nás to stojí jednu kartu, nepotřebujeme žádné hvězdičky a jednu kartu si můžeme nechat na ruce. Tak a tahle ta karta s těmi hodinkami šla na do minulosti, na takový discard by se dalo říct. Takže se pohneme, e, to tu kartu si určitě na ruce necháme, protože se dá použít na hvězdičku. A pohli jsme se. A s tím, že já nevím úplně, kolik mám času, přece jenom myšleno herního času, což je trekované právě těmi kartami. Říká, že nám to nemá trvat moc dlouho, tak se tady asi zatím nebudu úplně moc pozastavovat. A běžíme dál. Tak pokračujeme na jich. A co jsme zjistili? E, na nebi jste spatřili temný stín. A pták spatřil jako kořist vás. A s křikem se vlastně do vás pouští musíme použít jednu z následujících akcí. Ty s tím červeným rámečkem jsou povinné a okamžité. Buď se budeme snažit vyhnout, což na dvě karty musíme mít dvě hvězdičky, a nebo pokud bychom měli projektil, což já si myslím, že nemám. Ne, projektil já určitě nemám. Tak bychom po něm mohli něco hodit. To znamená, že teda my musíme udělat tu horní kartu, eh, horní kartu, horní akci. A když tak máme na ruce tu jednu hvězdičku, která by nám pomohla. A zkusíme to, já těch karet můžu vzít víc, ale použít budu moc jenom dvě. Tak zkusíme vzít tři karty. Takže vezmeme tři karty, odhalíme. A základu můžu použít dvě na dvě hvězdičky. Takže to vlastně zkombinujeme tímhle s tím způsobem. A jednu z těch karet si můžu nechat na ruce. Tak. Mm -hmm. Tohle by nám dalo ty libovolné symboly. Tohle to nám může pomoct s akcemi, ale je to blokované, což já úplně teď z začátku nechci. Je to jedna z těch karet, které byly vlastně vylepšené. Tohle to by nám umožnilo udělat akci štítu, jenomže problém je, že tady se dá použít vlastně nula karet, Musíme mít dvě hvězdičky, ale za každé dva symboly e, té magie, té arkány, tak bychom měli dvě hvězdičky. Ale za to by člověk musel natáhat na těch kartách. Mm, hm, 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 asi si zatím necháme tuhle na ruce. A tím jsme na limitu ruky čtyřech karet. Každopádně se nám to podařilo splnit a máme si vzít kartu 150 jako odměnu, což je jsme soustředění. Můžeme vrátit z té zmatení, což nepotřebujeme, my jsme vyčerpání, a zároveň uh, ji můžeme vrátit a najít jednu kartu z diskartu, anebo z té naší akční hromádky, nebo z té hromádky akčních karet a přidat si ji na ruku. Tak, což si myslím, že tady zatím asi není úplně nic. To je blokace, a nebo odhození dvou karet, zase je to na souboj, to není úplně špatné. To no, je vlastně podobné a přidává na tom jednu kartu navíc, když ji může mít, to není úplně marné. Další blokovací karta, no, uvidíme, jak a co budeme potřebovat. Každopádně jsme to vyřešili úspěšně a můžeme tam dát kartu 185. Tak, Uh, jsme na hranici té plošiny a už se zde objevuje i nějaká vegetace. Tak já se na to podívám poblíž, jenom jestli uh, na těch kartách by mohly být nějaká skrytá čísla. Tím, že já už jsem tyhle uh, karty některé viděl, určitě narazíme i na oblasti, kde jsem nebyl, protože já jsem se pohyboval hodně na severu uh, v té předchozí kletbě, takže to i pro mě bude neznámé. A máme tu možnost podívat se tady na stromy, na 227. A zároveň, ale tady nemůžeme pokračovat dolů, ale budeme moct pokračovat doprava, s tím, že ale už tam přijde karta druhé úrovně, naštěstí pořád, pokud máme trojku nebo vyšší zemětřas, můžeme pokračovat. Tak, uvidíme, jak se tady vejdu taky na stůl. Každopádně nejdřív se musíme samozřejmě pohnout to znamená, jedna karta na pohyb. Tak, můžeme si ji nechat na ruce nebo ne, při odpočinku. Můžeme být z akce přijat si pět karet, pak si jednu z diskat balíčku odhazovacího vzít na ruku. Ale je to zase na zablokování. Hmm, tu si nechci nechávat na ruce, koukám, že bych něco vyměnil na té ruce. Asi ne. Takže to doházím na odhazovací balíček a můžeme se posunout. kde teda za jednu kartu a můžeme tady provést akci 227. Takže jedna karta, ta nám nejde na ruku, tu prostě pouze odhodíme. A 227. Tak 227 je tady víc. Jsou tady dvě. Takže zase jedna až tři. Takže je to ta druhá. A co nám říká? Popel z ohniště se vznáší ve větru a dešti. Vypadá to, že kemp je už dávno opuštěný. A nic hezkého. Vyběhlo tady na nás prase, pokud by naše obrana byla 7 a vyšší, tak už by to tady naše jednotky vyčistily, což se nestalo. Takže my jsme se chystali zastavit v tom kempu a najednou teda na nás vyběhlo divoké prase. Musíme bojovat a pokud by byl náš zemětřas na úrovni 5 a vyšší, tak by ještě zároveň to mělo Uh, ambush, léčku a taf, to znamená, že bychom mu dávali méně zranění. Naštěstí jsme jenom na trojce. Uh, jak tyhle ty souboje fungují? Umístí se tam kostka uh, na té hodnotě, která tam je, ale my můžeme použít pouze dvě karty. Uh, a ta kostka bude, uh, půjde postupně dolů podle toho, jestli uspějeme nebo neuspějeme. Když neuspějeme, tak buď se ta hodnota pouze snižuje té kostky, anebo tady nám to říká, že dostaneme dvě zranění a půjde o jedna dolů když bychom uspěli, tak je to za jedno zranění, což ale zase čtyři hvězdičky na dvě karty. No, uvidíme, co s tím budeme schopni udělat. A šlo by to o dva dolů dokonce až. Tak jo, takže začínáme teda na čtyřce. Dvě karty. Podíváme se tady na to vybavení. O, pes, ten by byl jenom jednorázový, to úplně nechceme. Tady bychom si mohli snížit nároky na karty, anebo za každé tři libovolné ty ikony bychom měli jednu hvězdičku. Tady zase nechci tahat tolik. Sekera je zajímavější, protože by nám buď přidala kartu, nebo za dvě pěsti dvě hvězdičky. Ty pěsti tam určitě nemám na těch kartách moc, ale jedna karta navíc, to už by byly tři karty, to už by možná šlo. Problém je, že v rámci toho vyhodnocení se hodí kostkou, když padne jednička nebo dvojka, tak o tu sekeru přijdeme. Tak a koukám i na, že ty dorazil Viktor, zdavím tě. Dneska zkusil Unsettled a dobře, hodně dobrý a zajímavý. Jo, Unsettled jsou fajn. Tak a nic jiného, jo, ještě by nám pomohla tato paralyzující bomba. A dala by nám zrovna i štít 3. Asi jo, asi nebudeme, nebudeme se snažit na nic vyloženě šetřit. Tak můžeme vždycky vybrat jenom jednu kartu podle těch klíčových slov. Dává nám tři štít, což je fajn. Dává nám dvě hvězdičky. První fáze toho souboje je vybavení se. Takže my víme, že použijeme tu pombu. Druhá fáze je tažení těch karet. A dvě hvězdičky na dvou kartách. Hmm. Dobře. Tak vezmeme tři karty. Čtyři karty. Tady teoreticky jednu hvězdičku mám. Ale ten, ta poslední fáze taky nebude úplně příjemná. Takže čtyři karty beru. Takže čtyři karty. Tak, co tu máme? Tady by byla celá hvězdička, a tady byla jenom půl. My potřebujeme jenom dvě na dvou kartách, což teda jsme splnili. Zároveň nám to teda říká při úspěchu, že dostali jsme jedno zranění, my se ale tři bráníme. Můžeme si jednu z těch karet, co jsme táhli, nechat na ruce. Určitě si nechám improvizaci, protože ta nám umožňuje zvyšovat počet karet na ruce. Za, musím ale odhodit něco z ruky pryč, takže vyhodíme Energy Drain. No a zbytek jde teda na Discard a to samé, ta paralizující bomba, jde teda pryč. Každopádně, díky úspěchu, jdeme o dva dolů, takže jdeme až na tu poslední linii. A tady teda jenom jedna karta, tři hvězdičky. Tak, myslím si, že je čas vzít si na to prase sekeru. Tak, kolik karet? Sekera nám řekněme, přidá ještě jednu. A já tady na ruce mám případně ještě na přidání. Tak dáme tři karty. Hmm. No, budem riskovat. Třeba aspoň dvě hvězdičky. Čtyři karty. Takže zase čtyři karty. A, no, tak, vytáhli jsme kartu Reflexu, to jsou zase karty, které já už jsem si tam přidal. A nám to říká, že okamžitě, jakmile je tato karta odhalena, můžete ohrodit karty z ruky, abyste aktivovali ty jejich ikony, které tam případně jsou nahoře. To úplně teď nepotřebujeme. Každopádně nám Sekera umožní si tam přidat jednu kartu navíc, takže můžeme použít v základu dvě karty. To by byly dvě hvězdičky. Já tady ale ještě použiju. Hmm, použiju tady hvězdičku navíc. To znamená, že tři hvězdičky jsme splnili, tak žádnou kartu si na ruce nenecháváme, ty jdou na Discard, ale. Já tady ještě můžu zahrát, že během vyhodnocení zamícháte jednu z karet, které jste právě táhli zpátky, místo toho, aby jsme ji odhodili. Takže si zpátky hodíme tu Reflexku. Asi jo, asi si zpátky hodíme tu Reflexku. Tak, o, už tady moc těch karet nemáme, takže máme pět karet v balíčku. A musíme si hodit, jestli se nám sekera rozbila nebo ne. Tak, a sekera se nám rozbila, protože jsme hodili dvojku. Ale máme si vzít kartu 99, což je přesně to, co chceme, protože to je právě Hope of Reborn, která nám umožňuje si vylepšovat ten strom, a nebo doplnit si 10 životů. A máme takzvaný Banish, tu, tu kartu. To znamená, že jde úplně mimo hru. Tak. Skvělé. Uh, to byl blbý nápad se koukat tady do těch stromů teda. Huh. Inu. Co dál? Uh, jo. Podívám se tady ještě na tu na kartičku. Jestli tady není ta kitka, která nám vylepšuje ten odpočinek. A není. Není uh, Doleva jít nemůžu, takže jdeme doprava. Takže tahle ta karta. A co nám to říká? E, procházíme vysokou trávou a snažíme se sledovat okolí, jestli tady na nás někdo nečíhá. E, během tažení karet v dalším kroku nemůžeme táhnout více jak tři karty. Pokud jsme soustředění, což jsme, tak máme hvězdičku navíc. Tak to, tohle to nám říká, tak a zmatení nejsme, takže vyhodnocujeme tu první část, říká nám to, že teoreticky nemusíme táhnout žádnou kartu, ale můžeme, kolik chceme, a musíme mít alespoň dvě hvězdičky. Jednu hvězdičku máme automaticky, protože jsme, jsme soustředění. Takže Táhneme dvě karty. Tady úplně nemám, čím bych si případně pomohl. OK. Takže dvě karty. Tak, skvěle. Hvězdiček je tam až až. Takže jdou na discard. I když Reflexka nám říká, že bychom mohli táhnout další kartu. Navíc to určitě nechcem. Takže a co teda dostaneme? Máme si vzít kartu 276. A pokud by už tam nebyla, tak 149. Takže 276. Hledám, hledám, hledám. Co v té trávě jsme našli? Vyhublý mladý muž leží ve vysoké trávě. Stále dýchá. Zatřešeš s ním ale jen opatrně, aby se probral. Nikdy jsem neměl jíst ty houby, ale byl jsem hladový a tak jsem je sněd. Řekne a je vidět, že se mu z toho dělá ještě znova zle. Představí se. Bált. Uh, jsem básníkem, nebo alespoň byl jsem. Moji rodiče chtěli, abych s nimi zůstal, ale já jsem si chtěl uh, se, chtěl jsem se proslavit ve městě a možná by bylo lepší cestovat s někým, kdo dokáže rozeznat jedlé houby. Takže máme tady společníka, který nám může pomoct při z těch, těch třech akcích. Kdybychom ho měli odhodit, tak jde úplně mimo hru. A za každé dvě karty na ruce, které se rozhodneme odhodit, bychom mohli získat jeden prapor. Tak super, takže krom psa, který nás doprovází, tak s náma bude chodit i básník. Karta jde pryč a dáme tam 84. Tak, to je tady jenom jedna. Vysoké stromy a louka a keře. Tak, mrknu se zase na to tady zblízka, co tu vidím. Stádo ovcí žádná čísla, nějaký červený pták, který letí. Každopádně pokračuje tam alespoň ta cesta dál na jich, což určitě chceme. A zdravím i Arnea, který říká, ahoj, zatím jsem nestihl začátek, byl jsem venku se psem. Po skončení si to přetočím. Ale klidně, anebo si to hoď na začátek a hoď si vyšší rychlost. Taky možnost. Každopádně další dvojková karta. Máme tady akci 261, že bychom se mohli podívat blíž na ty ovečky. Asi teď ovečky nebudu řešit úplně, protože já tady za jednu kartu se budu pohybovat dál. Tak zůstane nám na ruce dává nám slevu, což si skoro říkám, že bychom se mohli zbavit toho vyčerpání, toho s tou kartou. Protože. Na tom stotě je čtyři karty. My když odhodíme tuhle tu, tak to můžeme o tři zlevnit. Stalo by nás to jenom jednu kartu. Což asi udělám, takže provádíme tady ten odpočinek. Máme slevu tři karty, stojí nás to pouze jednu kartu. Tu si můžeme nechat na ruce, ale protože to je reflexka, tak je nám to vlastně k ničemu. Ale už nejsme vyčerpaní. Tak, jo, a teď ten pohyb. Takže pohyb, nás teda stojí jednu kartu a to nám umožní si nechat jednu kartu na ruce. Mm, asi to nepotřebuju, protože přece jenom 1,5 hvězdičky si radši v tom balíčku. V tu chvíli nám došly karty, co my uděláme je, že děláme odpočinek. A jak jsem říkal, protože budeme, protože hrajeme na storimod, tak za každé tři karty je to jeden život. Takže raz, 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bylo bych tam 22, dva takže jednu z toho vyhodíme stranou. Tak, to je skoro škoda. Každopádně 21 karet, děleno třema je 7, takže se 45 životů. Jdeme na 38. Dobře, tak uh, jo, a byl to ten pohyb. Tak, výborně. Pohli jsme se teda sem. Jak jsem říkal, ovce úplně řešit nechci, takže pokračujeme v cestě na jich. Jo, pořád ty dvojky jsou v pohodě. Uh, jsme unavení, takže se musíme na chvíli zastavit. Pokud už jsme vyčerpání, musíme odhodit tři karty, což naštěstí nejsme. Během následující akce aktivní hráč je ten, kdo odhalil tuto kartu. Během tažení nemůžete táhnout víc jak tři karty. Tak, každopádně je to uh, karta na mentální test nebo přemýšlení. Bohužel uh, tam tahle kytka není, která by nám s tím pomohla. Básník nám s tím nepomůže, pes nám s tím taky nečekaně úplně nepomůže. Asi tady úplně nemám, ne, nemám tady úplně nic, co by mě pomohlo a hrozí, že zase budem unavený. Tři karty, jo. Mm -hmm. No jo, Tak táhnem prostě tři karty a uvidíme, co z toho bude. Jeden, dva, tři. Tři karty. A potřebujeme dvě hvězdičky. A máme dvě hvězdičky. Takže je to fajn. A za dva praporce bychom si obnovili tři karty. A potom si můžete vybrat jednu kartu ve svém akčním balíčku nebo diskartu a vzít si na ruku. A to předpokládám, že nesouvisí s těma dvouma praporama. Takže bychom si mohli jednu vzít na ruku. Mm, asi úplně nechci. Tak, ta ta karta jde pryč a dáme tam 197. 197, 197. Tak, ta 197 právě je ve dvou variantách, kde druhá je tady s nějakým symbolem. Ten my nebereme, ten by nás zajímal jenom, když by tam byla ta noha. Nebo to chodidlo, stopa. Každopádně už jsme v těch bažinách. Tak se na to podívám, blíž na tu kartu. A pořád tady nerostou ty kytky, které by se nám hodily, ale je tady uh, zhoršený pohyb. A už tady jsou teda štyrkový karty. Jo. Fuh, to se obávám, že už úplně nebude super. Hm, štyrkový karty totiž už vyžadují zemětřas na úrovni 7, což my nemáme. Takže pohyb. Tady sem nás bude stát 10 karet. Což je masakra. Uh, dobře, dobře. Kde je ten dědula, který ho hledáme? Někde v tom na jihu. Uh, Raptor Wood, jasně. A... Jakým směrem dál? Hm, <tějí> někde prostě tam. Tam to bylo ale s těma bažinama. Majer, majer, Kde pak to jenom bylo? Raptorů, komponent, No, úplně to tam nevidím. Jo, oni to píšou tady v tom popisku. Uh, blízko Raptorwoodu, jižní části těch bažin. Nebo mokřadů, možná. Takže dolů, případně dolů a doprava. Tak jo. Uh, pohyb nás zase zatím stojí jednu kartu. To si klidně nechám na ruce. je tady 177. Ta nic nestojí. Tak to zkusíme. Takže 177. Přišli jsme na Řbitov a jsme překvapení, že je poměrně udržovaný, což je docela raritní kvůli právě těm poskokům nekrodruidů, kteří na řbitovech kradli těla, aby jejich mistři je mohli používat na tvorbu těch monstrózních výtvorů. A zajímavé je, že na všech těch náhrobcích je stejné jméno, respektive stejné příjmení. Tak, a máme tu hrobníka. Je mu zhruba 40. A ten mezi hroby žádné číslo tady nevidím úplně, ale půjdeme teda do knihy těch dialogů. Takže můžeme si s ním popovídat. 275. Tak a ještě píše, napadlo mě si hodit zrovna na začátek, ale uh, nebude moc reagovat online. To je pravda. Takže 275. Tak koukám, že tady mám kocoura. Asi byl někde ve skříni, tak uvidíme, jestli nebude chtít pustit ven. 275. Uh, přišli jste sem naštívit někoho ze zesnulých? Ne, nebojte se. Jsem Giron uh, a zpravuju tyto hroby. Uh, nejspíš jste nečekali, že najdete řbitov v takovémhle stavu. Pohřbívání je starý zvyk v dnešní době, téměř zapomenutý, teda až na šlechtu, která ho stále aplikuje. Obnovit tyto velmi staré a zapomenuté hroby stálo mého dědečka spoustu práce a slz. Ano, spoustu slz. Nebylo to jednoduché transportovat všechny těla naší rodiny, protože ta země je zdecimovaná těmi červy těmi norníky. Dědeček mi řekl, vyprávěl spoustu příběhů o těch dobách, které se mnou zůstanou navždy. A jak on, tak můj otec jsou pořbení právě zde. A já budu udržovat tuto rodinnou nekropoli od nekrodruidů a jejich o, kruzt, o, prokletých rostlin, pokud je vaše morálka i obrana na desítce a vyšší, pokračujte. Tak to není zdaleka takhle na začátku. Takže ten nám úplně nepomohl. Já přemýšlím, co já si můžu pomoct na ten průzkum. Deset karet je prostě strašně moc. Přemýšlím, že bych použil tu naši soustředěnost. A našel si tu kartu, která mi to zlevňuje o 3. Která je ale někde v tom akčním balíku. Takže zase jako na druhou stranu ji vytáhnu. Tak možná... Tak, uh, jo. Haha, já jsem sem hodil šestku. Pozor, šestku ne. Šestku ne. Šestku ne. Jsem musel mít někde zahozenou mezi štirkama. Takže čtyřku, ta stojí 7 karet. Tak, to už je lepší. Dobře, takže sedm karet. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A prakticky nám je úplně jedno, co na nich, co na nich je. Nějaké půl hvězdičky, pár celých hvězdiček, škoda. Každopádně jsme tady. Jdeme podél řeky a všimneme si malé loďky. Tak říkej nám, jak vypadá řeka. Hmm, asi to, to tady na kraji by se dalo považovat za řeku? Já bych řekl, že jo. Pokud není voda vidět na vaší kartě terénu, nebo pokud se pokračuje vyschlá země, odhoďte tuto kartu. Pokud preferujete. Se svést na té loďce, tak udělejte následující akci. Tak nevím, kam by jsme se svezli, takže to můžeme odhodit, což bylo docela fajn. A pokračujeme 137. Co se nám tam skrývá? Tak 137. Tato část těch mokřadů jižně od řeky vypadá vysušená. Aha, takže řeka opravdu pokračuje. Máme zde povinnou akci, jakmile sem přijdem. A nemůžeme pokračovat na jich. Respektive, můžeme pokračovat na jich, ale nevím, jestli tam úplně chci na jich. Protože tady už je opravdu šestka. Takže možná se podíváme pak uh, tady trošičku uh, tím směrem na východ. A budu tady muset ty karty mírně přeupravit. Každopádně já přemýšlím, jestli tam chci. <laughs> A nebo jestli chci tady do té strany spíš. Ale že někdy to jde prostě obejít vrchem. Nemusí to být vždycky pravda. Uh, nic, půjdeme dolů. Risknem to, pořád tam taky tka není. Žádná čísla tam taky úplně nevidím. Jo, jo musíme tady doplnit ty štyrky. Se ty sem. Štyrku sem. A pohyb sem dolů je teda za tři karty další. No. Budeme muset za chvíli zase odpočívat. Raz, dva, tři karty. Protože to je pohyb, tak už si jednu můžeme nechat na ruce. Uh, je tady běh, teoreticky, který nám pak by umožnil se vrátit třeba rychle zpátky. Pokud nebudeme mít něco se slovíčkem uh, cumbersome. Uh odhoďte jednu, odhoďte, asi jo, asi si Anticipation. Tak pohnuli jsme se sem, musíme vyhodnotit tu akci, to nám říká další dvě karty. Takže další dvě karty jdou na discard. A zrovna teda reflexka, ta nasta s tou hvězdičkou. Teoreticky si můžeme vytáhnout tím, sou, tou soustředěností. A 193. Doufejme, že to nebude nic hnusného. A ne. 193 nemá tu naší ikonku, kterou potřebujeme. E, pohyb je náročný. E, nejdřív se do té bažiny propadly nejdřív jenom naše kotníky. Ale pak i lítka a pak už jsme tam skoro pohrudník. Tak, zapadlí v pažinách. A když budeme dělat akci, ať už pohyb, průzkum nebo je cokoliv dalšího, tak musíme odhodit tři karty navíc nebo si vzít kartu číslo jedna. A protože pohyb v té hlíně je strašný. A když chceme ignorovat tyto efekty, musíme vrátit jeden Grimmer of Hope. Nebo jednu kartu se slovíčkem požehnání. Nejhorší je, že my to musíme proskoumat a ještě se musíme pohnout. Nic, uh, odhodím Glimmer of Hope na to, abychom si odhalili tuhle tu kartu. A nebo jít dolů tady sem. <tým> jo, tady je ta šestka, tady není ta čtyřka. Šestku asi snad ne, snad by nás v, tomhle, v tom prvním scénáři nehnali nehnali do něčeho takhle šíleného. Když bychom to měli hrát na ten standardní režim, tak prostě bychom obnovovali si jenom dvě karty za jeden život. To, to snad ne. Takže uh, děláme tady průzkum tohohle z toho. Odhodili jsme Grim of Hope, aby jsme i to to ignorovali. Přesto nás to stojí sedm karet. Mám je tady vůbec? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Nemám, takže si musím udělat odpočinek. Tak, ten se dá dělat i v průběhu akce. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže akorát za 5 života. Takže z 38 jdeme na 33. Tři Teď teda 7 karet, dalšího, které přijdem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, kdyby se nám něco líbilo, co bychom chtěli zpátky v balíčku? Reflexku asi, jo? To znamená, že odhodím Anticipation a můžu si tu reflexku vrátit zpátky do balíku. Tak, tady nutnost mi ty karty obalené, protože se míchají opravdu hodně. A co tady na nás vybavne? <laughs> Voda. A já stojím ve vodě. Ale ne. <laughs> pokud se naše figurka dotýká s vodou, pokud by se nedotýkala, tak to máme odhodit. No, dotýká se. <laughs> Musíme si na následující akci potřebujeme alespoň jednu hvězdičku. A to vlastně jako není tak špatný. Ale musím s se pojistí, že tu hvězdičku budu mít. To znamená, že chci aspoň dvě. Tři karty. Hmm. Vezmeme tři. No, ještě jsme to udělali. I když se dvěma, by to asi taky stačilo. Tak. Na ruku si teďka nic vzít nemůžeme, ale našli jsme, no všimli jsme si nějaké bedny. Můžeme si vzít kartu 199 a 249. Tak těch 199 tak je tam spoustu, takže beru prostě jednu náhodně. A vydá, máme kápy. Akorát, že okamžitě, když tuto kartu získáte, tak uh, táhněte kartu 13. Karty 13 jsou další prvek náhody trošičku a je to takové pokoušení štěstí. Tak, uh, je jich tady celkem 6. Uh, některé nám říkají, že štěstěna je na naší straně, Některé nám říkají, že jsme prokleti, a jedna je tam opravdu hnusná, která nám zůstává a říká, že až příště budeme mít znova dělat ten, ten test. Takže automaticky jsme ho nedali. A eee, jsme prokleti. Každopádně jenom to musíme vrátit. No, ale od tu, tu kápy bohužel přijdeme eee, a musíme ji zablokovat. Dobře, to znamená, že jde pouze pod naší kartu postavy, nemůžeme ji použít ale když bychom přišli na nějaký způsob, jak to odblokovat, taky ji dostaneme zpátky. Naštěstí nic neváží. To byla ta 199 a ještě 249. Tech je tady taky víc, tak vezmu jednu náhodně. A vydá. Máme tu lahvičku, která nám obnoví dva životy a dá nám dokonce 4 arcane symboly, což by bylo fajn, třeba jak jsme tam měli tu kartu s tím štítem. Takže super. Takže dám tady do inventáře sem. Tak to nebylo tak špatné. A karta 145. 145. Oh. Uh jsou zde nějaké další tlustostěné, tlustostonkové rostliny, jak to přeložit těžko říct. A několik cest a není na té vegetaci nic moc přirozeného. Tak, hů, kam jsme se to dostali? Pořád tady není ta naše kytka, kterou bych chtěl. <laughs> Paradoxně, když bychom sem přišli, tak tady jsou dvojkové kar ty karty, Takže předpokládám, že když jsme šli průzkum nahoru, a, tak prostě bereme dvojku a nesnad tu šestku, co tam je. Každopádně pětka a dvojka. To za mě vypadá poměrně nadějně. Pětka teda nic moc, ale dvojka, dvojka by byla v pohodě. Tak a koukám, že to budu muset celé trošku posunout. Tak. Vejdem se, vejdem se zatím. Skvěle. Skvěle, skvěle, skvěle. Hmm, takže se tam přesunem za jednu kartu. Hmm. No. Možná, že si ji si na ruce nechám. Co když jsme se potřebovali vrátit, že? Tak. A... Tady se můžeme podívat na kaktusy, na 163. A mohli bychom se tady podívat na 260. Dobře, 260. nic nestojí. Než by to vždycky bylo úplně jako rozumný to pokoušet, ale... Tak, 260. jsou tady dvě, takže klasicky rozhodnutí kostkou. Dvojka, takže ta první 260., Uh, jsou zde otisky stop nějakého malého zvířete. Uh, odhoďte všechny 260, aniž byste se na ně dívali, takže druhou 260 házím pryč. Uh, pokud chceme jít svou cestou pryč, tak se na to můžeme vykašlat. A nebo můžeme tady zkusit test. A pokud máme sáček s tím obilím, nebo pšenicí, tak ten máme, tak je to test dva a víc karet, tři úspěchy a pětka je jídlo, které nám obnoví pět karet. Takže jsme to schopni jako rozumně zužitkovat. No když to nedáme, tak se nic nestane. Takže to můžeme zkusit. Když táhnu čtyři karty, vyděláme na tom jednu. To asi ve výsledku proč ne, čtyři karty a jednu si budeme moc nechat i na ruce Huh, spoustu hvězdíček A uh, akorát teda reflexky nám úplně nepomůžou uh, mohli bychom si necháme si na ruce tuhle tu, watchful a samozřejmě jsme to splnili, ty tři hvězdíčky tam máme takže si vezmeme pětku což je proviant Tak, takže máme tu nějaké ovoce a tím bychom si mohli obnovit pět karet. Fajn. Tak, chodíme na Discard. No, teď je otázka, jestli tady ještě se podívat trošku u těch kaktusů. asi bychom mohli. Takže za jednu kartu, tady pryč, na Discard. A 163. Člověk má tendenci proskoumávat jako všechno, protože přece jenom něco jako hledá, ale ono ne vždycky je to pozitivní. Každopádně, 163, tu má i variantus se stopou. Takže očividně jdeme správným směrem. No, procházíme se mezi obrovskými rostlinami, a některé jsou takřka dvojnásobně veliké, než asi by normálně měly být. Uh, a všimneme si zde stop, které vedou k jednomu z, nevím, Bristlers s velkým B. A každopádně je tady kus oblečení, který vysí uh, na těch trnech. A máme tu uh, akci postupnou, povinnou. <laughs> Buď kompas nebo očíčko. Já si myslím, že na nic, ani na jedno nic nemáme. Respektive na očíčko tady máme tu kartu, kterou jsme zablokovali. Uh, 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 uh. Každopádně, když se nám to nepodaří, tak uh, přijdeme o ty karty, karty cílů. Dvě a víc karet na pět. Tady pak mám nějakou kostku. Tady mám kostku. Uh, tady těch karet můžu vzít víc dole už to bude horší, tam je to, tam je to zrádnější. Takže asi možná, možná si tuhle tu kartu nechám na tu spodní akci. S tím, že teda se rozhodneme dělat očíčko. A použijeme ji pak na tu spodní akci. Tak koukám, že mám moc karet na ruce. Joj, joj, jojky. Tak, to moc tu vyhodíme. Jinak si na očíčko nic moc nepomůžu. Uh, tak, taky tady úplně není. Básník nám s očíčkem nepomůže, pes nám s očíčkem nepomůže. Tak, nic, čím jsme si úplně pomohli. Vzhledem uh, k tomu, že mi tady zas už pouze zbývá pět karet a většinu reflexek jsme už vyházeli, tak zase uděláme odpočinek nejdřív. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. To znamená, že to máme zase za dalších 5 života. Tak co na to zatím říkáte? Hráli jste třeba 7 uh, kontinent někdo z vás, kteří tady jste. Takže za 5, 28 to se mi vůbec nelíbí. Tak, 28 života. Když tak použijeme ten proviant. A chcem pět hvězdíček. Mm, to je za mě tak sedm karet. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm karet. Osm, osm karet. Tak, jedna by byla. Dvě by byly. Čtyři by byly. Pět, šest... Spoustu. Spoustu moc. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Hmm. Paradoxně se tam dá o jednu kartu víc tahat až, až o dvě. No. Zbytečně to přepaluju. Každopádně se nám to podařilo, tím pádem postupujeme na tu další, kde teda se rozhodnu použít tu, tu kartu, která mi říká, že o tři redukuju cenu, tam je dvě plus a dostanu automaticky tři hvězdičky, které tam na to potřebuju, ale blokujeme ji. Takže odtudnu tu kartu, tady tady takhle pod tu kartu postavy je zablokovaná. Dostaneme jednu 99 a možná, možná bychom pak ty 99 mohli použít. A dostaneme 319. -ku. Tak 319 to je tady jiný pořadač, který mám kousek dál. 320, 319. Obrátíme tělo starého muže. Je studený a sotva dýchá. Ale je to Ambrosius. Výborně, máme Ambrosia, ale je cumbersome. Váží tři, takže budeme muset zkontrolovat, kolik toho neseme. A okamžitě, jakmile je odhaleno, přečtěte si dialog. 186 Hů. A stojí nás pak pohyb s ním čtyři karty To je brutální 186 Dobře Tak co nám povíš? Bubny zkázy. Znovu udeří. Potřebuju. Ambrosius uh, zvládne, to zvládne něco říct, ale okamžitě spadne znovu do bezvědomí. Můžete mu dát první pomoc, předtím než ho vezmete zpátky do citadely? Uh, protože potřebuje být znova v plném životě. Tak, a je tady. Uh, cena té akce. Uh, buď musíme prostě. Kde mám Znílo, že mi kouše nějaký kabel. Naštěstí ne. <laughs> Takže, šest hvězdiček nebo 3 hvězdičky, pokud máte alespoň tři karty objektivů. To my máme. Takže potřebujeme tři hvězdičky. To snad zvládnem. E, nemám jak si pomoct a opravdu tohle potřebuji zvládnout. Takže... Raz, dva, tři, čtyři, pět karet. A musí tam být ty tři hvězdičky. Není tady ta kytka, prostě někde ty kytky nerostou, které já potřebuju. Na severu docela rostly. Tak jo. Jo, je to dobrý, máme tři hvězdičky. Máme spoustu hvězdiček. Každopádně to jde na discard. Vezmeme si jednu 99, -ku. fakt už je musíme použít. 99. -ka. A přejdeme k dialogu 293. Tak 293. Ambrosius na chvíli nabide vědomí. Moje taška spadla mi nedaleko odsud, blízko rozpadlé věže, předtím, než jsem upadl do Potřebuji. A znova padne do bezvědomí. Takže musíme najít nějakou tašku. Dobře, každopádně to, co se nám tady podařilo, to jde sem, nebo tam je baniš. Jo, tam je baniš. Takže Ambrozi, aby jsme měli. Dali jsme ho trošičku dokupy, ale chce svoji tašku. No nic, uh, tady tu dvojku můžeme odholi, odhalit zadarmo. Takže pojďme na to. Uh, ještě teda zkontroluji tu hmotnost. Ambrosius má 3, uh, 4, 5. Dobrý. Takže zatím nejsme přetížený. Na huh. uh, Najednou máme pocit, že jsme ztratili něco, co nám patří. A opravdu, to tak asi bude. Během následující akce, pokud už jste zmatení, tak akce neuspěje. Každopádně dvě hvězdičky. Když se nám to nepodaří, tak bychom museli odhodit jednu kartu s klíčovým slovem Trinket nebo Bart nebo Secondary. To úplně nechci. Dvě hvězdičky. Hmm, tak zkusíme tři karty. zkusíme tu strategii, beru o jednu kartu víc. A, a, dopadlo to. Máme dokonce tři hvězdičky. Tak jednu si můžeme nechat na ruce. Tak si pojďme nechat na ruce tu hvězdičkou. A, a můžeme si vzít 150, jenomže my už ji máme. Takže to nic. A 122. Tak 122, 121, 122. A máme tu útes. A věž. Fajn. Věž by byla. Tak a já vám tady tu kartu takhle ukážu. Když se na ní pořádně zadíváte, tak si tam možná něčeho všimnete. Možná to na tom videu není nejlépe vidět, ale je tady čísílko, takže ve chvíli, kdy mi sem přijdem, tak budeme moct táhnout kartu s tím čísílkem. Problém je, že aby jsme tam přišli, tak nás to bude stát spoustu. Bude na nás to stát pět karet, nebo jednu kartu cíle. To je prostě drsný. To je prostě drsný. Hm? Mám já opět pět karet? Já nemám podle mě pět karet. Ne. Tak zbaštíme tu housenku z úvodního scénáře. seš housenko, tady. Zbaštíme housenku, vrátíme si pět karet. Tak a Vetinary píše: Sedmý kontinent jsem hrál, vadilo mi tam že se pro obnou karet muselo neustále shánět jídlo. Tady mi to připadne lepší a rychlejší. Ale určitě. A na ten story mod prostě se to dá docela v klidu. Tak. Pět karet. Zamíchám je zpátky, abych je v zápětí odhodil. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak něco, co by se nám hodilo, bohužel to z toho nemůžeme použít. To, najít jednu kartu z discardu by se možná hodilo to je tohle a musím něco odhodit z ruky protože už toho mám na ruce moc tak odhodíme třeba tuhle kartu z ruky tak podařilo se nám pohnout se sem a můžeme teda vzít kartu 188 Takže 188. Je tady. Říká nám, že pokud jdete ze 122, což jdeme, tak je to v pořádku. A je zde vlastně navíc tady akce se stromem. Chvíle. Tak, zatím si tu kartu můžete prohlídnout. Já dopustit pustit kocoura. Tak, jsem zpátky. Tak určitě radši nechci stát ve vodě. Víme už, jak to občas funguje. E, a podíváme se teda na tu 192. 192 je opět ve dvou variantách. Určitě chceme tu s nožičkou. E, a pokud máme Ambrosuse, tak můžeme otočit tuto kartu. Jinak bychom museli vrátit. A vydá. Je to batůžek váží další dva, ale to, to, víme, že, že zvládáme. A okamžitě, jak je toto odhaleno, tak banišněte kartu 192, aniž bychom se na ní dívali. Fúha. Takže 192 nikdy neuvidíme. S Bohem 192. a samozřejmě to další sum, což znamená nějaký objemný nebo něco takového. No a když už jsem tady, tak se podíváme na tu 281 za jednu kartu. Tak tady v těch končinách jsem třeba vůbec během té první kletby nebyl. No a 281 jsou tady dvě. To mě trochu děsí, co tam na nás vybavne. Tak bereme tu první. A je tady nějaká potvora, která leží na skále a musíme to vyřešit? Nemusíme. Můžeme jít taky svou cestou a vykašlat se na to. Na terč, to nám asi nic nepomůže, předpokládám. Ale bylo by z toho další jídlo. Čtyři hvězdičky. A těžko říct, co je 535. -ka čtyři hvězdičky, jo my tady jednu máme, teoreticky uh, ale nemám karty v balíčku, mám tady tři to je málo to je málo uh, na terč si myslím, že nemám nic co by mi úplně pomohlo ne na terč ne tak si obnovíme obnovíme zase karty nejdřív Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, takže jednu vyhodíme. Jako jediný co, tak tady člověk pořád přepočítává karty. <laughs> to, to je prostě pravda. Tak, bylo jich patnáct, že jo? Ještě jednou, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, jo. Takže za pět života. Já se obávám, že teď ten život půjde hodně rychle dolů. Že jsme na třech. Ten život si většinou obnovuje, takže to je zase jako výhoda potom pro ty další kapitoly té kletby. říká jsem, jsou to čtyři, čtyři hvězdičky, tak pět karet. Takže pět karet. Tak tu máme dvě, tři, 4. Tak, ha, dokonce by jich bylo ještě víc. OK. Takže to jsme zvládli, a říká nám to: Vemte si kartu 535. 533, 34, 535. A pozor! Uh, pozor! Jsou zde podivné symboly, vytesané do kamene. Pokud víte, co tyto symboly reprezentují, vezměte si 99. Eee, reprezentují písmenka? Ne, obávám se, že to neprojde. Myslím si, že člověk nemá ty znalosti a ani ty předchozí kledby. Teda se přiznám, že nemám ty znalosti. Vypadá to jako nějaká šifra někde. A asi by se to jako hodilo třeba k něčemu ale vůbec nevím k čemu, takže bohužel 99 -ka nebude, každopádně bude jídlo, bude pětka. Uh, jo, ale to ten Leguan jde úplně pryč mimo hru, takže už to nejde použít znova v rámci téhle té ledby. Tak jídlo by tu ještě snad být mělo, vím, že tady jsou dvě ty karty. Tak, jasně. Takže, další jídlo. A tohle to jde teda pryč. Dobře. A teď už nám vlastně zbývá jediné a to vrátit se zpátky do té citarely. To si myslím, že je celý, co potřebujeme udělat. E, jenomže každý pohyb nás bude stát těch pět karet. Takže to bude moc, moc a moc. Na druhou stranu, z každého pohybu si můžu jednu kartu nechat a třeba tam bude ta redukující. Nic, jdeme na to. Takže první pohyb. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A je tady ta redukující, to přesně potřebujeme. A během násilí efektu, během akce, Můžeme ignorovat minus x. Hů, minus x jsou minus 4, takže si spíš necháme tuhle. Musím něco odhodit z ruky kvůli kapacitě na ruce. Tak bojovat už asi nebudem. Takže to jsme se posunuli sem. Tady, že bychom to obešli horem, si asi nepomůžeme. To je zbytečný riskovat. Byla by to sice dvojka. Že jsme se tam jako podívali čistě z rozmaru, asi, ale když půjdeme odsajt, tak tam hodím dvojku. A podíváme se na ní. Proč ne? Eh, vezměte si kartu 13. Jdeme zkusit štěstí. Takže míchám, míchám. A? Nic. Hmm, if you are jeans, vezměte si 290. 290. Je jich tady několik? Jsou tady tři, tak beru tu prostřední třeba. A vyda. Uh, Brnění je fajn, ale váží dva. A teď už se obávám, že máme problém protože Ambrosus váží 3, jeho taška váží 2, to je 5, 6, 7, 8, 9, je to ještě dobrý. Ještě je to dobrý. Takže máme případně brnění. Tak to nebylo tak špatný. A 96. Tak, 94, 5, 6. Je zde přechod přes řeku, která teče z Velkého moře a připojuje se do Černého oceánu. A je zde hranice těch bažin. Tak máme tu chaloupku. Boudobudko, kdo v tobě bydlí? stížený pohyb o 1 to znamená, že pro nás teď efektivnější je to vzít to tím spodem tak pohybujeme se standardně za jednu kartu Ambrosius by nám říkal, že máme 4 odhodit ale já použiju tu kartu, která mi říká, že mám ignorovat minus x takže to minus 4 vyignorujeme bereme pouze jednu kartu tu na ruce asi úplně nepotřebuju takže jsme se byli schopni pohnout. A použiju inspiraci, která mi říká, že si můžu vybrat jednu kartu z discardu a přidat si ji na ruku. Takže si zase vezmu zpátky tuhle tu kartu. A jdeme se pohnout směrem nahoru. Takže beru jenom jednu kartu, to jsme si mohli nechat na ruce, to asi nepotřebuju. A zahodím znova tuhle tu kartu, aby jsme nemuseli platit e, tu cenu navíc. Tak, svůru nahoru. E, tady nás pohyb v základu stojí odsuč 3 plus ty 4 jeho karty, ale použijeme soustředěnost a znova si vytáhneme tu naší kartu. Tak, to je právě zpráva karet se kterou je tady potřeba fungovat. Takže si beru zpátky tuhle Pořádně e, Pořád mě to teda stojí ty tři karty. Za ten základní pohyb. Jednu si můžu nechat na ruce. E, nechci nic si nechat na ruce. A do třetice odhodíme tuhle kartu. Tak. Posouváme se směrem nahoru. E, bylo mě aktuálně v balíčku poslední tři karty ale nevadí, uděláme obnovu života. U blížíme toto dopadne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. To je za šest života Tak zamíchám to společně. S těmi sbylými kartami. A z hlediska života teda jsme na 17. No, aby jsme to udělali trošku zajímavější, když už se blížíme trošku ke konci, tak si tady odhalíme tuhle tu kartu. A máme tady kouř. A můžeme buď, když jsme dělali nějakou akci, tak mít navíc dvě arcane, nebo to odhodit a vzít si 349, což určitě chci, protože já už vím, že to je prostě kouř a dává to speciální schopnost na těch hvězdiček, která se někdy k něčemu může hodit. Tak, dáme tam 108. 108. 110, 109, 108. Tak, co nám to říká? Je zde cesta mezi dvěma kopcovitými oblastmi. Pravděpodobně je zde nějaká nepřátelská flora. Když přijdeme z východu, tak slyšíme ozvěnu od slaného zeslaného vzduchu. Divný, ale je to tak. A velké moře expandovalo. OK. Žádný čísla, lodička a žádná kitka. Skvělý. A než budeme pokračovat dál, tak pojďme využít ty karty 99. Tak máme tady 3. Tak jak to přepneme, takhle by to mohlo fungovat. A za každou tu kartu my buď bychom mohli všechny ty nás zablokovat a obnovit si 10 života, takže to je dobré dělat, když má člověk jenom jednu, a nebo je využijeme právě na tuto akci přemýšlení, kdy si můžeme zaškrtnout jeden symbol uh, v tom našem, v té naší kartě té citadely. Aspoň si to ukážeme, jak to funguje. Tak, takže máme tady nějaký ten strom. Vychází se zprostřed, pokračuje se, pokračuje se dál. Já už tady něco málo zaškrtaného mám mně se podařilo docela úspěšně splnit ten úvodní scénář. Teď tady máme nějaké tři další možnosti. Tak, co já chci? Chci tady peříčko, to mi říká rozšířit mapu. Takže tu mapu, kterou tady mám. Tak já si můžu zvolit, jestli chci 55 nebo 6 a šedesátku. Takže já si vezmu 6 a šedesátku. Tak a 660 a mi říká, že ji mám otočit až během fáze příprav. My jsme tam poslali nějaké průzkumníky a pak se teprve zjistí, co se tam stalo. Takže tam ta karta přijde zastrčit tady do toho pořadače. Tak, takže takhle to aktuálně vypadá. Takže to byla, to byla jedna, ta, ta karta. Ještě máme dvě. Buď bychom mohli další mapu, a nebo já si tady vezmu vylepšení karet. To funguje tak, že si člověk vezme čtyři ty pokročilé karty, zase beru tady náhodně čtyři. A dvě z toho já si můžu přidat do balíčku. Takže máme tu nějakou radu s jednou hvězdíčkou s praporcem. Máme tu rage, mm -hmm. All Max X Max X plus 1. OK. Netvrdím, že tomu úplně rozumím. Pokud chcete použít následující, musíte zablokovat jednu kartu s klíčovým slovem zbraň. Dvě hvězdičky na odemykání, to se mi líbí. A Arcane na navigaci -7. Huh, určitě jo. Takže tyhle dvě si nechám. Tak zrovna přijdou do obalu. A přijdou zamíchat do balíčku. Tak Arno píše, jak si tu mapu vyrovnal tak, že nemá rohy. Položil jsem na ní tu krabici té sedmé citadely na prostředek. A po nějakých dvou dnech se to docela narovnalo. Tak skvělý, to byla druhá karta. A zbývá nám poslední. Uh, buď bychom tady mohli si znova vylepšit. Ono to, že si člověk přidá karty, je na jednu stranu fajn, že má ten balíček větší, na druhou stranu pořád to stojí ty životy na to obnovování. Uh, my ty tři baráky naštěstí máme, jsem říkal. Ale pojďme si přidat tady ještě jeden bod na ty budovy. A postavíme si ještě nějakou jednu radši, uh, Za jeden bodík. Uh, za jeden bodík buď bychom si mohli během přípravy vzít dvě karty Glimmer of Hope, která se někdy hodí právě na to odblokovávání těch karet, nebo, a to postavíme, postavíme Kováře. Kovář nám totiž umožní si vzít meč vždycky na začátku, a nebo umožní odblokovat dvě karty s klíčovým slovem zbraň, brnění nebo štít. Takže jsme postavili Kováře. Takže takhle funguje využívání právě těch karet, Hope of Reborn. za tu kletbu neodemknete všechno. Já si myslím, že jsem byl docela úspěšný a neodemkl jsem ani polovinu za tu první kletbu. Takže ta znovuhratelnost se tím s tím poměrně zvyšuje. navíc v tom stromu tak jsou i nějaké záznamy v té knize dialogů. Mně se podařilo odemknout dva, a vlastně i když jsem to odjem, tak tam zase byla nějaká návaznost, kterou jsem nebyl schopný, vlastně jsem nestihl ji vyřešit, protože prostě jak skončíte tu kledbu, tak prostě končíte. Tak pokračujeme v tom našem pohybu dál uh, s Ambroziem, aby jsme ho dostali do citadely. Tak jedno, kudy půjdem, každopádně nás to bude stát pět karet, takže tak jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jednu si můžeme, respektive, my tu používáme první na pohyb, tu si můžeme nechat na ruce, což nechcem a zbytek musíme odhodit, tak abych to udělal správně. Tak, na tam tu kartu nahoře už kašlu, jdu sem, takže zase jedna na pohyb, no, úplně na ruce a čtyři odhodit, raz, dva, tři, čtyři. Tak a ještě jednou, Pohyb. Minus tři. To chci. <laughs> tu chci, ale nepomůže mi úplně tady, podle mě. To jsou prostě čtyři karty z balíčku. Raz, dva, tři, čtyři karty z balíčku. A jsme v citadele, kde uděláme akci 77. Která nám říká, že pokud by byl někdo bezvědomý, což funguje pro hru více hráčů, protože ve chvíli jsou všichni v bezvědomí, tak prostě jste prohráli. Takže v jednom to nemá moc moc jakože cenu. Každopádně 77. je teda vnitřek Citadeli, kde pokud jsou ze všichni hráči, tak jdeme do knížečky té kledby, což se přesně teď stane. Takže knížečka kledby. Tak. Jsem to schopný dát až sem. Výborně. Takže epilog. Filia na vás čeká, už je netrpělivá. Pokud máte sebou Ambrozia, můžete si přečíst vyhodnocení 1 na straně 6. Tak a to tady určitě zase bude přeložený. Cíl, sekundární příprava, epilog, závěr A. Tak. Po několika dnech odpočinku je Ambrozu konečně na nohou. Vděčím vám za život. Děkuji vám. Snažím se odhalit tajemství otřesů, které otřásají kolabující zemí od chvíle, kdy začaly. Díky přístrojům, které jsem vyvinul, se mi podařilo odhalit dva otřesy, které byly pro obyčejné lidi nepostřehnutelné. Bohužel ten třetí zničil vesnici, kde jsme žili. Myslím, že všechny tyto jevy mají stejný původ. Když jsem si uvědomil, že to není geologický jev, informoval jsem o tom kelské vůdce prostřednictvím řetězu. A řetěz, to jsou, rád informátoři. V odpovědi jsem dostal dopis, že rada 4 nemůže dohodnout, se asi nemůže dohodnout, zda toto téma zařadit na příští program jednání. Podle mých výpočtů budou bubny zkázy, jak jsem se rozhodl nazvat, znovu několikrát být. Pokud mi dodáte zemské otřesy, hm, divný, pokud mi dodáte zemské otřesy, které potřebuji pro svůj triangulátor otřesů, měl bych být schopen přesněji určit, co mohu očekávat. Jedno je jisté, jejich intenzita roste a nakonec mohou ohrozit celou hroutící se zemi. Mezitím byste měli posílit své budovy, aby odolali nadcházícím otřesům, pokud, jak se obávám, nastanou. Tak stav hry. Pokud jste našli Ambrosia a dovedli jste toho zpátky do citadely, vraťte Ambrosia. Takže ten se pak vrátil 319 na své místo a vemte si jednu 99. -ku. Nice. Tak. Mm. Ambrosiu. jeho taška. Tu máme. Vraťte ji. Ambrosius vám poděkuje, protože tam je vše, co bude potřebovat k výzkumu, a nabídne vám něco za odměnu. Tak, dostaneme kartu 50. Karet 50 je tady hromada a obsahují všechno možný, Třeba ta kitka, kterou tam mám, tak to je 50. Uh, tak, tady. Je tady opravdu hromada. Tak vezmeme třeba, třeba tuhle, tu 50. A. Dozvěděli jsme si něco o houbičkách. Pokud bychom je viděli na terénu, tak ji můžeme zbaštit. A za každou tomu tu houbičku si vezmeme jednu 54. Uh, to jsou ty houbičky, o kterých mluvil právě ten básník. Ne vždycky je dobrý je baštit. Tak, uh, dál dostaneme 249 a 299. Tak 299 tady ještě jsou. Takže to budou další tři, další tři bodíky pak na odemčení. A 249. Těch je zase relativně dost. A vidím, máme další lektvar. Výborně. Ejo, pomoc Novým uprchlíků nebo nových uprchlíků. Fila a její uh, spoluprchlíci uh, pomohli s uh, pracemi v citadele, zatímco jste hledali Ambrosia. Avšak, pokud jste se vrátili příliš pozdě, tak poslala uh, na to, aby ho zachránili. Vraťte všechny karty objektivů. Za každou kartu, kterou vrátíte, si můžete zaškrtnout jeden, jednu kolonku v, na budov. Hustý. To je hustý, protože jich máme raz, dva, tři, čtyři, všech pět. Takže můžeme si zaškrtnout pět políček. Tak, co chci postavit? Hmm, Uh, není špatný uh, mít buď bylinkáře, který umí vracet nemoci, protože těch karet si normálně nezbavíte, anebo tady nějakou rádu by asi nemocnici. Si můžeme začítnout těch pět, takže pojďme tady jeden, dva. Možná by bylo dobré si tady zvyšovat tři i trošičku obranu. Čtyři i produkci. A to poslední si tady střelím. Já jsem třeba v ty první kletbě si první odemkl guildu, protože ona dává bonus právě na ty jednotlivé vlastnosti. Takže si tady dám jeden do guildy a ještě tam budu potřebovat další dva pak někdy dostat. Tak, morálka. Pokud máte méně jak tři budovy, což nemáme, tak to nic. A připravení znova, znova vyrazit. Pokud máte kartu Task to be done, to nemáme, odhodíme všechny karty z ruky na Discard, dokončili jste scénář hledání Ambrosia. Pokud chcete začít další kledbu, pokračujte dál, pokud ne, tak udělejte Save. Tak, pardon, Oho, koukám, že to mám trošku vejš. Tak udělejte safe. Uh, my uděláme safe, protože pokračovat dál nebudeme. Na to tady někde jsou uh, skvělé kartičky. Uh, je tady karta 7 a 8, které vlastně nás navedou, co máme dělat. Karta 7 říká: Začněte kartou 8, aniž byste ji otáčeli, dejte tam uh, všechny uh, globální podmínky. A pak za každého hráče, tady taky někde mám kartičku, jo, tady zelená, máme Action Deck Discard Pile, takže pokračujeme nejdřív Action Deck, Charakter, charakter i se zablokovanýma kartama, takže to můžeme tady. My bychom zrovna si mohli vyřešit ty další Hope of Reborn, to je možný v té fázi. Ale už asi nemá cenu tím zdržovat. Takže máme tohle máme action deck. Na sebe. Máme discard pile a nakonec máme ty naše předměty, které jsme získali. Těch předmětů pak je docela hodně a hledat v tom je někdy trošičku pain, ale dá se. Já jsem to za začátku zkoušel mít rozložený, ale fakt jich je hodně. A na to prostě místo není. Tak. Ta osmička tam taky přijde, protože ta nám pak říká vlastně, jak to vrátit zpátky. A sedmička se vrátí do toho pořadače. Teď prakticky, respektive no na tom začátku příště, tady já jsem měl všechny ty odhozené karty právě v dopást. Ten z ty karty, co tady jsou, tak je po každý potřeba rozstřídit si zase zpátky tam, kam přijdou. No, to teďka řešit nebudeme. Plus by se tam samozřejmě vrátili i ty všechny karty tady té mapy. Takže já dám tady záložku k tomu dalšímu scénáři, který zase bude mít nějakou ikonku, bude se jmenovat komponenty pro Ambrosia a to už aktuálně na streamu neuvidíme, teda kdybyste vyloženě třeba nechtěli. Koukám, že vás je tady ještě 17, 17 lajků, to je docela fajn. Jsem si vědom toho, že prostě jsou tady spoilery a tak dále, ale myslím si, že to je veliká hra, kterou stojí za to vidět. Bartix ji taky určitě má a snad taky udělá nějaký obsah k tomu, takže tam zase třeba uvidíte trošičku něco dalšího. Tak chodíme si pohled. Jsem a díky, že jste tady se mnou teda byli. Ať už chodíte pravidelně, nebo jste přišli tady poprvé, tak jsem za to rád, je to super. Interagovali jste i nějakým způsobem v chatu, za co jsem taky rád. Mohlo to být trochu víc, ale, ale budíš. A já se s vámi tedy rozloučím, popřeji vám hezký zbytek večera. Uh, protože od zítra jsou velikonoční svátky, tak vám popřeji i hezké velikonoce a nejdřív to vypadá, že zase ve středu uh, v rámci crowdfundingové středy. Příští týden si myslím, že tam žádný stream úplně nenacpu, hleda, že bychom si dali nějaký kecací na nějaké téma třeba na půl hodinky až na tři čtvrtě hodinky. To mi klidně můžete dát vědět do komentářů, jestli byste o něco takového měli zájem. Samozřejmě, díky všem svým patronům a členům tady zde na YouTube. Možná bych tam zas mohl hodit vlastně členství. No, mohl bych tam hodit členství, když se mi to podaří, když mi dáte chvilku. Je pravda, že to teda není jenom pro tady, pro diváky, je to vlastně pro odběratele, pokud se nepletu. Potřebuju na YouTube video. Chtěl by tu bezdrátovou klávesnici, to by byla věc. Takže, Lazy Cat, živě, skvělé. A členství, darování členství. Darovat pět členství. Tak, pokud tedy jste a dostali jste členství, tak mi když tak napište, ať už na mail nebo na sociálních sítích a já vám hodím pozvánku k sobě na Discord. A zároveň tím členstvím, tak obsah zveři, občas zveřejním třeba Kraufaninkovou středu dřív a tak podobně. Tak já mám třikrát po sobě, no, vidíš, já mám nemusíš nic platit. A nebo po čtvrtý už to tam třeba pak můžeš nahodit sám, i kdyby základní. Uh, základní členství, je to jedno a gratuluji samozřejmě i Kubu, Kubu, Kubovi novotnému, Kvígovi, který kterého jsem tady dneska neviděl, ale vím, že na ty streamy chodí uh, Já Jamarosimu A9 tier Nin tier 9 uh, toho tady taky vídám, takže určitě uh, věřím tomu, že uh, budete mít z toho členství radost to už je opravdu teda všem uh, mějte se krásně a zase tedy někdy příště Ahoy.